Němka Katarina Dalizda. Katarina má na svém kontě 10 zápasů, 7 vítězství, když ten poslední přidala ve Frankfurtu dominantním výkonem nad UFC veteránkou. Její oficiální váha je 52,2 kg. No a její soupeřkou je bez pochyby nejlepší stand-uperka, jakou kdy Slovensko dokázalo přivést na svět, a uvidíme, jak jí to půjde i nadále v její kariéře v MMA, která je zatím bezchybná. 3 zápasy, 3 vítězství. Volcano, Monika Chochlíková. Monika, její oficiální váha 52,3 kg. Chochlíková versus Dalizda.